Jsem napjatý jako plátno ve stojanu. Štětiny na štěci se mi ježí vzrušením a obličej mění barvy jako paleta v očekávání Ateliér Art Festu. Umělci od Artuare až po Cyrla, milovníci umění, milovníci umělců, galeristé, studenti, široká veřejnost. Ti všichni se sejdou na Ateliér Art Festu, mezinárodním veletrhu výtvarného umění. 9. až 11. června budou dny jako malované. Uzávěry budou létat. Akryl poteče proudem, tedy alespoň v Průmyslovém paláci na výstavišti v Praze. Originální umělecká díla za dostupnou cenu. Více než 80 vystavujících umělců. Ateliér Artfest.cz. Vstupenky v síti Ticketstream.